Číselný obor 0 až 100, geometrie strana 15. Přečteme si další zlatý pergamen s poučkou, který je před druhým cvičením. Každý centimetr je rozdělen na 10 mm. Tady z tohoto zatím moc nechápu. Matýsku, prosím tě, tak mi to vysvětli. Každý centimetr je rozdělen na 10 mm teď jsem to říkal, tak, to je jeden centimetr. A tyhle mrňouskové, to jsou milimetry a jejich jich deset. Deset se jich vešlo do jednoho centimetru. Úsečka AB a ty ji měříš. Úsečka AB měří 4 cm, ale pozor, ty počítáš milimetry 30,

50 mm. Takže úsečka CD rovná se 50 mm, což se rovná 5 cm. Tak teď už mi je to trošku víc pochopitelné a já si to i hned vyzkouším na druhém cvičení. Zadání k řešení následujících úkolů použijte sešit na rýsování. Takže to, co uděláme teď, bude rýsovat do čistého nelinkovaného sešitu na rýsování. Zadání A. Narýsujte úsečku OP rovná se 6 cm, jejíž délka je 6 cm. Tak jdu na to, co potřebuji nejdřív. Potřebuji pravítko. O, možná trošku kratší. Tak ho trochu zkrátím. Já ho zkrátit můžu vy ho nelamte. Přímá čára. Tak, mám přímou čáru. Nejdříve narýsuji jeden krajní bod. Krajní bod O. Tak. Vezmu pravítko, přiložím na krajní bod 0. Podařilo se mi. A vyhledám 6 cm, narysuji krátkou čárečku, pravítko odstraním, čárečku protáhnu, čili zde je bod P. Narýsoval jsem úsečku OP, jejíž délka je 6 cm cm. Jenže já jsem si taky říkal před chvíli, kolik je to milimetrů. Tak, přiložím zpátky pravítko. Vím, že 1 cm rovná se 10 mm. Takže tady je 10, tady taky, tady taky, tady taky, tady taky, tady taky. Takže 10, 20, 30, 40, 50, 60. 6 cm rovná se 60 mm. Puste se i vy do rýsování úsečky OP, jejíž délka je 6 cm.